Rok 2018 bude pro Hradecké divadlo Drak ve znamení oslav 60. výročí založení. V průběhu celého roku bude divadlo různými akcemi vzpomínat na svou slavnou minulost. Setká se s pamětníky, uvede také nové premiéry. Věřím tomu, že je potěšíme našimi premiérami, které uvedeme na jaře Bílý tesák, zmiňovaný v rámci tiskové konference, v rámci festivalu, potom Faust, který velmi intenzivně zaspomíná na historii divadla Drak, ale propojí samozřejmě se současnými trendy. Na podzim uvedeme standardní inscenaci a já si myslím, že se všichni těšíme, až si následně vydechneme, že se všechno podařilo a bude to ta závěrečná prosincová Dračí tancovačka. 60 let existence divadlo oslaví i se svými zahraničními partnery. Tak nám se podařilo ve spolupráci s Českým centrem v Londýně připravit několik akcí ve Velké Británii. Jednak bychom rádi tam zahájili naši kočovnou výstavu, která by připomněla 60. výročí Draku a zároveň by putovala z Londýna do Edinburgu a potom zpátky do České republiky. Teďka nás čeká nějaká přednáška také na univerzitě v Londýně, potom masterclass našeho uměleckého řezbáře Jiřího Bareše a v srpnu bychom rádi vystoupili na festivalu v Edinburgu. V březnu uvede divadlo Drak premiéru inscenace Bílý tesák na motivy slavného románu. Inscenace režiséra Jakuba Vašíčka, dramaturgii Tomáše Jarkovského bude určena pro starší děti i dospělé publikum. Byl takový produkční majstrštyk, doufám, že se nám to ještě nějak nespadne na hlavu celý, ale že se teda podařilo zajistit reálný sníh na to představení, který nám poskytuje Mountfield. Mountfield Hradec Králové, takže budeme mít na jevišti reálný sníh a teďka různě obcházíme z Verimexy a to a scháníme různé další živé rekvizity, které budou v té kameře a už některý jsme sehnali a vypadají opravdu zajímavě. Máme tam rybičku teďka, červa a švába. A u švábajka čekáme, že vlastně nevíme, jestli umí lítat nebo ne, tak se ho bojíme pustit. Bude toho ale samozřejmě mnohem více. K oslavám budou patřit také výstavy dokreslující historii divadla a loutkářství. Vyvrcholení oslav je pak naplánováno na začátek příští sezóny. Ve speciální podobě bude uveden komponovaný večer Fenomén Drak, který bude věnován významným momentům, tématům a osobnostem v historii i současnosti divadla.